Takže ahoj, já tě vítám u mého nového videa. Dneska jsem si pro vás připravil video tady z bikeparku Nemilany, nebo přesněji bikepark Olomouc. Chtěl bych tady zmínit, že to tady má na starosti Kamil Tatarkovič, takže tímhle bych mu chtěl poděkovat, pokud se na to dívá, což pochybuju, že to tady má fakt supravý. Ten, kdo si tady chce zajet, tak tady zajďte, určitě neuděláte chybu. Myslím si, že na to, že to je tady kousek od Olomouce, je to fakt perfektní. Hrozně se mi to tady líbí, jezdím tady skoro každý den. Teďka už tady jezdím míň, protože jezdím teďka už na ty traily a tak a spíš mimo Olomouc jezdím. Ale to nevadí, i tak to tady mám hrozně rád. Sami se můžete kouknout, jak to tady vypadá, jak je to tady postavený a jestli byste to zvládli, ale myslím si, že jo, protože to tady je pro jakoukoliv kategorii, jestli to jsou začátečníci nebo pokročilí, už je si to tady opravdu každý. Já to dále nebudu zdržovat, budu rád za like, odběr a zatím čus. Takže teďka jsem se tady přemístil tady na Pump Track v Nemilanech, jak nečekané, že to je v Nemilanech, když tady dělám vlastně video. Dobrý, tenhle Pump Track se mě hrozně líbí, protože tady ty boule jsou fakt supravý, nemá to chybu si myslím, možná bych tady ta doladil, že ty boule bych udělal větší, celkově ten Pump Track je dosti malý, ale na vyblbnutí to dostatečně stačí si myslím, takže se tady určitě zabavíte, jak méně zkušenější, tak i lepší jezdci, takže teďka vám za chvíli pustím záběry, jak to teda já jezdím tady. Takže jo, teďka vám vlastně ukážu tady v Nemilanech Dual Slalom v olomouckém bikeparku. Za mě toto je úplně super, že to mám takhle kousek od baráku a super se tady dá na tomhle vyblbnout. Takže si myslím, že to je fakt super a jsem za to neskutečně rád, že to tady je. Možná bych vytknul to, že to je docela krátké a že hned jste dole. Sami můžete posoudit, ale myslím si, že to je prostě dostačující. Já bych to možná prodloužil takhle tím lesem a že bych to jako tady nějak napojil. Cože? A to je jenom můj názor jako, jinak je to fakt naprosto bezvaný, jezdím tady skoro každý den, takže pokud vy tady, nebo zrovna ty tady zajedeš, tak máš šanci mě tady potkat a můžeme spolu zajezdit. Ten, kdo by se mnou chtěl zajezdit, tak mě napište do komentářů a můžeme jít na to.
Kámo, jest, dobře ty. Děkuji. Takže jo, já už jsem teďka teda dojel. Chvilku jsem ještě tady s borcem pokecal. Co bych chtěl teda dodat je, že já jsem docela šťastný, že jsem borce jako porazil, protože ten borec jako jezdí úplně neskutečně dobře a tohle bych já teda nikdy v životě nedával. Ty skoky, které dával, absolutně jsem nepobíral, ale dal mi teda větší náskok, protože jsem věděl, že já prostě nemám šanci ho porazit. Jako ne, že by byl nějak špatný nebo tak, teprve začínám a učím se to, jo. Ale ten borec prostě jezdil mega dobře a to já uznávám. Ale prej, že se mu zasekli nějak řídítka, prej, že se tam nějak v té klopence vysekal, takže, nebo vysekal, prej, že prostě jenom ho to prostě roztřáslo ta klopenka, takže ho to prej trošku zpomalilo. Já jsem teda neskutečně rád, že jsem ho teda porazil, ale vlastně ta výhra pro mě nic neznamená, prostě jsme si jenom dali prostě friendly battle v tomhle. Jo, tak to bylo asi všechno. V Nemilanech je i Easy Line, takže teďka se jdeme na to spolu kouknout, jak to tady vypadá a můžeme jít na to. Tady to asi není nějak dodělaný, no. Ale i tak vám to ukážu, jak to tady vypadá. Jdeme. O prdele. Trošku větší náskok, než teda tak. A když už teda navštívíte tady Bike Park Nemilany, tak nemějte strach, Bike Park Nemilany je i pro zkuše... komu prostě jde pumpování. Tohle jsem debil. Pumpování, tak si myslím, že to je... To prdele, jsem to zase zasral. Yeah, boy. Takže v Nemilanech je... Takže... Jdeme na to. Uhu. Takže jo, teďka vám vlastně ukážu dual slalom. Hej, proč teďka jede vlak, vole? Já tomu nerozumím, kámo.